Ahoj, já jsem Honza a stojím tady v BestShining.cz, abych ti ukázal tady ten přípravek, je to Energo, je to Labocosmetica, což je nejvyšší řada od firmy Mafra. A tohle to výborně funguje, určitě to znáte, když ti zůstanou kapky prostě na okně, nedá se to normálně ničím jiným snad sundat, než je tohle to. Opravdu to funguje. A tady Petr z BestShining.cz vám ukáže, jak na to.